Už tam něco natáčí, nebo jak to je? Jo, zdar, zdar, lidičky. Já vás vítám u dnešního videa a dneska tady bude video z... Tady bude z... livestreamu. Doufám, že tady budete všichni, jako co mě sledují, ale doufám, ale myslím si, že tady nikdo skoro nebude, což jako livestream za 20 odběratelů, jako nevím, co to má být. Já to můžu mít takhle velký, jo. Huste, no. Prosím, napište nějaký komentář, abych věděl, co a jak. Prosím. Dáme si první hru s Piper. Doufám, že to bude nějak jako fungovat s tou Piper. Já se dívám. Bude to takhle hardcore úplně mega, že? Vidíte ten chat, jaký mám já? Asi nevidíte, co? Jo, dobrý, už jsem to dal pryč. Já fakt to musím dát pryč. Protože... jsem dost... Protože to je pak brutálně těžký. Hit. Já jsem úplně levej. Úplně. No tak, no úplně až moc ne. Mám Piper na Power 7, což je hodně dobrý. No jistě, no. Já jsem tam neměl líst. Doufám, že už napsal někdo nějaký komentář, nenapsal. Buď někdo, omlouvám se, jestli někdo napsal, ale mně se to tam jenom neukazuje. Jo, to mi tam napíše, jestli tam... Jo, jestli mě někdo vůbec sleduje. Wow. Nikdo zatím. Prosím. Někdo, aspoň někdo. Pojď sem. No, začíná Power 1 Jean. Teďka jsem udal za tisíc. Super. Ale začíná ještě moc neumím, takže super. Je tady Brok. Dobrý den, pane Broku. Jo, ten dostane. Díky za kill. Já si vezmu pár kill. Ježíš, auto aimu. Ne, na mě ne. Yes. Ale s Jeanem se dá teda auto aimovat na dálku. No to se ti moc nepovedlo, ten tvůj takovej zvláštní, nevím co. Já auto aimuju. Já jsem levej. Dobrý. Být to... Ne. Ne, to prčic. Doufám, že tady někdo jste, prosím. Ale aspoň na kontrolu. Počkejte chviličku, OK?
Fakt sorry, jestli někdo napsal komentář, jenom mě se to tam nezobrazuje. Už, myslím komentář nějaký. Jo, už píšou. Skvělé. Jo, čus, čus. Asi jsem zareagoval moc pozdě. Jdeme další nějaký, třeba s tím džinem ještě jedno solo. To se moc nepovedlo, ta bí je strašně silná. Jo, čus, čus. Ještě jednou napsal Kero. Tak já už jdu. A proč jako jdeš? Přišel jsi na stream a pak na to dojdeš, what the fuck? Co to je za techniku, jako? Ježiš, já jsem brutálně levej s tím džinem. Ne. Sorry. Ona je fakt úplně nahypená. Ta mix. Ale celkem se to drží, jako, i když je tady tak hodně dole. Jo, dole. Na malým ranku prostě. Docela se tady drží. Já mám obrovský range, mám asi největší ze všech brawlerů, jako normální útok. Jean má, když se to takhle rozstřelí, takhle, když se to takhle krásně rozstřelí, tak má asi největší range. Ale já se netrefím ani, když má to takový prostor velký, tak já se netrefím ani tak. No někdy se tak netrefím jenom. Pojďte někdo přijďte na stream. Jo, Klaudie Humanová, wow, čau. Zdravím. Ty vole, kdo to tam byl? Riko, že? Jo, Riko. Tam, já tě vidím. Já mám takový jeden, že tě ani vidím. A střílím tě. Jo, Vojtěch se mám. Čau, já se teďka soustředím. No, jo. Super. Takhle se hraje. Takhle je aspoň důkaz, jak se nehraje za Gina. No, zahrajeme se za někoho jinačího. To je aspoň důkaz. A za co se omlouváš, jako, že jsem tě vyrušil, jako? Ne, to je nic. Zkusíme si zahrát, já bych si chtěl zahrát za tu B. Ta mě minulou hru úplně rozdrtila. No, někteří to neviděli. Takže, jdeme zabít Power 5. No, slazil jsem ti hru, krásně. Spíš zkazil, ne? Easy. Mám nabito, takže super. Zkazil, jo. Ty vole. Ty kamo. Co to zas je? Bolí. Dívej. Tvoje, já jsem levej. Čau, Klaudie. Jo, jedet. Kill. Já jsem Jakub. Hele, to bys neměl asi prořazovat, hej. Už se sleduje 4 lidí, super. Díky moc. Ale, dáme si vsázku, jo? Jestli tady na tom videu bude 10 lajků, tak se odhalím, jo? Ale fakt, já prostě... No, tak jo. Jestli bude tady na tom videu 10 lajků, tak se odhalím. Nemyslím to ze srandy, jo? Už natáčím 9 minut. No a tady dokonce i vpravo dole, jestli to vidíte, si dávají reklamy na všechno prostě. Ty aplikace, no. Tak jo. Zkusím zahrát ještě jednou s tou Piper. Dobré, tak jo. Já jsem venku z marketu, wow. Lol, 4 lidi. No.
Ježiš, já jsem, ty vole, ne, to jste neviděli. Prosím, to jste neviděli. Běž se dívat radši na stream. OK, poč... Možná jo, a já si to jdu přečíst celý. Já jsem venku s Markétou a Jakub nás hodně naštve. Jo, jo. OK, OK, dobrá, stoj. Zahrajeme si za Line Mecha Bola a trochu si zaflexíme. No tak s takovým velkým rankem. OK, tak já beru. Já třeba beru, takže já mám taky velký rank. OK, můžeme jít. Máte 70. Už tady jsou jenom dva. Wow. Dobře vy. Dík, sorry, jen je to cringe. Čus. Počkej, co tam bylo? Čus, dáš mi odběr? Jo, dám. Jak se jmenuješ ten killer, že? Ne, já nemůžu dát. Já jsem... To je nějaký postižený. Hej, já nemůžu dát... Ty vo... Teď. Jo, teď, dobrý, dobrý. Sorry, jako. Díky za paliku. Dobrý cringe. Jean? Jo, na auto, oni auto aimujou. To jsem nevěděl. A mě dáš, prosím, jo, dám všem, klidně si žebrejte. Jo, dobře, že jsi někde daleko. Tam se všichni povraždijou. Po streamu vám dám odběr. Sedmičkový, no tak ty. Jo, tam je ten Karl, super, no. Jo, na každé jeden. Dobře, OK. Oni budou čekat. Jo, na každé, jo, to je ono. Kazie. Na každé ještě jednou. Jo, vyhodila. Jo, ty zabil tu! Dobře, ty. Yes, vyhráli jsme to. Krása. A už to sleduje jenom jeden. A to je kdo to tady sleduje, prosím vás, napište mi to. Napište mi, kdo ten jeden sleduje, já nevím teďka kdo. Si myslím, že to sleduje Klaudie. Já to líbuju, já si zahraju. Zahrajem si friendly game. Já tě pozvu. Jo, ty no, já jsem s tebou. Tě pozvu, Martisi. Aha, on teďka hraje, dobře. Tak si zahrajem sami friendly game. A už to nesleduje. Wow. Jo, tak mě to tady píše nula lidí. Ach jo, Dobře, no. Hej, buď se mi to nějak laguje prostě. Nebo to nikdo nesleduje, ale já fakt nevím. Napište, klidně. 14 minut, jo, už to jede. Takže, já teda s botama, no. Nic moc teda, mohl jsem si vybrat něco lepšího, no. Jo, a boje tady, to dobrý. Prosím, napište komentář.
seká se to. No, to já za to teda nemůžu, jako, co se seká? Jako, že to jde špatně, nebo že se mi laguje to, že mi tam jde špatně. Ty, kdo to sleduje a tak? Nevím teďka, co se seká, jestli ta grafika, nebo to, jak mi to tam ukazuje, tam vlevo nahoře. Jo, už je tam jeden člověk, dobrý. Už se to nějak odlaglo. Ona to stihla. Okej, naštve. Mě to samozřejmě. Už ne, okej. Já nevím, čím to je, jako. A k něj se ptejte nějaký otázky, no, jenom Klaudie, teda. Jestli tady je jenom Klaudie. Okej. K něj se ptejte nějaký otázky. Třeba jak se máte. Mě třeba zajímá, jak se máte všichni. Dáme, víte co, dáme 1v1, okej. Jedna versus jedna, okej. Okay. Dáme 1 versus 1, 1v1, já nebo Jakub, a.k.a. Mortis 10. Beru Darila, on neví. On není na streamu totiž, protože on nemůže hrát. A zároveň se kouká na stream, takže super. A oni mají asi lepší boty. Já se mám dobře, okej. Okay. Potěší. Chytil! Já tě tak za... Jo, ty kovu! Dobře ty! To bylo to. A dejte konečně gol. Ne, on to stihne, že? Dobře, on. Ha. Nedal trickshot. Já zkusím na tebe nějaký trickshot, hele. Ale zase mi to nevyjde. Wow. Jestli nevíte, co je trickshot, tak to musí... To spočívá v tom, že dáte o zeď gol prostě na hráče, na nějakého. To pořád nevydaří. Pojďte sem. No tak, na rozum si vůbec netroufnu. Ale hej! Wow, kámo, to zmohl na mě, když tak, jo? To zmohl, když tak na mě, jestli se koukáš na stream, jo? Wow, toč se. To zmohl, když tak na mě ten trickshot, jo? Nebuď trapák, no. Aspoň, že. Třeba, nevím, na jaký otázky se mám ptát. Dívej, jak tě rozmasakruju. Dal jsem trickshot, krásný. Už to sledují další dva lidi, ale nevím kdo. Jo, teďka mi nepřišel komentář, jo, já jsem mám taky dobře, no. Zase mi nepřišel komentář, je to nějaký zalogovaný prostě. Cože? Wow. To dávám každý den, jako. Já nechci si chlubit, ale dávám to každý den. Chci, aby tam vydržela co nejdýl ta tureta. No. Kdo chce,
do... Kdo chce do friendly gameu, tak mě připojí. Tak ať se na mě... Tak mě... Neumím psát. Já jdu za chvíli, já... Hele, už asi... nebude stream, tak jo. Jestli se vám stream líbil, rozhodně dejte like, případně i odběr. Já se s váma loučím a u dalšího videa zdar. Hele, funguje ještě stream? Funguje, že? Ale kámo. Hej, mně to pořád funguje, že? Ty vole. Já nevím, co s tím udělat, já teďka fakt nevím. Jak to mám? Jo, tak je, jestli se vám video líbilo, rozhodně zanechejte like a odběr. Já se s vámi loučím a u dalšího.